téhle tý recenzi a zároveň před touhle recenzí mi bylo strašně blbě. Když jsem se na tenhle ten film díval v kině, říkal jsem si, stojí ti to za to? A odpověděl jsem si, jo, stojí to za to, protože... To byl tak bombový film, to. Jenom upozorním, že tohle to bude bez spoilerů, takže prosím do komentářů napište spoilery, ti, co ten film ještě neviděli, nebo i ti, co Avengers Endgame viděli, tak prosím napište do komentářů, když v komentářích nebude žádný komentář, ale pro jistotu. Ten film za jeden víkend vidělo několik milionů lidí ve světě a za jeden týden to vydělalo přes miliardu dolarů a prostě nevím, jestli tohle to má cenu recenzovat, protože to viděl celý svět ten film a prostě já nevím, nemám slov prostě na to. To byl tak bombový film, protože prostě nevím, mně se tohle ani nechtělo točit, takže já fakt nevím. Ale kdybyste mi nevěřili, tak tady mám lístek, co jsem si vzal z kina. A ne, není to žádná reklama. Proč je to světlo takhle? Ach jo, bude lepší, když udělám tohle. Jo, to je trochu lepší. Takže omlouvám se za světlo, nemám to ještě totálně vyřešený, takže sorry. Jak jsem říkal, nevím, jestli má cenu tohle tu recenzi natáčet, protože... Nevím, fakt nevím. Viděl jsem jedničku, viděl jsem dvojku, viděl jsem trojku, Infinity War jsem neviděl a viděl jsem Endgame a... Oh my god. Mně normálně v tom kině nestačil jeden velký popcorn, když dobře, v kině jsem nebyl úplně sám, nebudu zmiňovat s kým, protože ten dotyčný by se na mě pak trošičku mohl nasrat, takže nebudu to dělat. Ale nevím, přiznám se, že v některých scénách jsem fakt skoro bulel, takže prostě tak. Vím, v tomhletom videu jsem toho moc neřekl, protože neměl jsem co v tomhletom videu říct, takže jop, asi tak. Takže to by bylo asi tak všechno, tohle byla taková nejmenší nebo nejkratší recenze, kterou jsem asi recenzoval kdy, nebo nejkratší video na kanále. Protože jako chtěl jsem natočit nějaký video, protože týden, možná už dva týdny nevyšlo video, tak jsem chtěl aspoň tohleto malé video natočit. Takže jo, za mě Avengers Endgame dokonalý zakončení éry Avengers. Takže nevím, chtěl jsem to takhle a takhle jsem to taky dostal, takže best movie ever. Takže asi tak. Každopádně vyjde možná i recenze na novýho Spidermana, který vyjde za měsíc. Možná na něj půjdu, možná ne, nevím. Ale to si rozebereme až v další recenzi. Takže jo, mějte se a čau.